pán starosta na tom tajne. Já vám všem děkuji, že jste přišli, společně budujeme přinášet jenom radost, relaxaci, odpočinek, ale posléze pro maminky s dětma. Vážení hosté, vážení dámy a pánové. Během města Selby s vámi na odřevění pátou historie. Ich freue mich, dass ich hier sein kann, weil er vom Sohn war. Ich wünsche mir, dass ich mir die Dobrovasi und Nikoli das Kopf zu Zerzke mit Mieschke Rali. Ich bin froh. Meine Rede von 30 Minuten muss ich jetzt etwas kürzen. Вы там, вы дня летят.